Čus moc lidi, vítejte u dalšího Izáka, dneska budeme hrát za Samsona. Protože prostě proto mám tak nějak chuť zahrát si za Samsona. Tak jsem se rozhodl jakože to rovnou aj natočit. Takže dostaneme hnedka v první item room virus, což nás zpomalí. Ale pokud se nás něco dotkne, tak tomu dáme poison damage. Jinak Samson začíná s jedním červeným a s jedním modrým srdcem. Má vyšší shot speed, to znamená, že ty slzy cestujou vzduchem rychlejc. Dává to větší knockback, ale může to být i dost otravný. Protože ten knockback se celkem často chová tak, jak nemá. A taky asi poslední věc, kterou bych měl zmínit u Samsona, je, že začíná s itemem Bloodlust. Teď se to hodně štípe. A Bloodlust dělá to, že pokud v místnosti zabijete nepřítele, tak vám to na tu místnost zvýší damage. Dostali jsme Spacebar item Mr. Boom. A já ho použiju tady hec, abych se dostal k tomu do klíči. Ještě jsem zapomněl říct, že ta Bloodlust je speciální item, což znamená, že to snižuje to šanci na nalezení ostatních speciálních itemů. Jo, někde na internetu si dá najít takový ten list, prostě kde jsou napsané všechny speciální itemy, já jich znám jenom maličko, takže vím, že zrovna tady ta Bloodlust je jeden z nich. Jedním z nich, jo. Jednou z nich, no to je jedno. OK, dostali smrtěnku, což je range upgrade. Neboli lipstick. První boss videou. Což je, myslím, že v překladu vdova. Divogo. Jsem chtěl říct, že mě tak dlouho netrefila. Ale dostává solidní rány od toho poison touche. Aspoň víte, jak je to super. Health upgrade, super. Ještě mám nabitou bombu, mohl bych se podívat, kde pak je tajná místnost. Vážně nevím, kde by tady měla být. Zkusíme to... tady... Nope. Vím, že jsou pravidla, podle kterých se můžete řídit a pak tu tajnou místnost najít snáze, ale já ty pravidla neznám. A ani se nějak učit nechci. Prostě nechce se mi. Takže tak. Takový easy místnosti, kde se ani nebojuje, jo? Na jednu stranu je to dobře, ale na druhou stranu ne, protože bych za to mohl dostávat nějaký dropy, třeba bomby a klíče. Tohle mi dá 5 bomb. A kde bych si to nechal, tak ti můžu detonovat bomby, když je položím, takže můžu odpálit prostě v moment, kdy si sám řeknu, že to bude nejvhodnější. Jinak bych je položil a nic by se nestalo, dokud bych je prostě neodpálil. Jo. A já si radši nechám tady toho Mr. Boom, protože to se aspoň bude nabíjet. A budu z toho mít bombu zdarma. Jednou ze dvě místnosti a to TNTčko jsem přesně nechtěl rozbít. OK, půjdeme rovnou na bose. Což je Femin, takže dostaneme Cube of Meat. Dobrý, půlka života dole. Femin je docela dobrý boss. Obzvlášť pokud hrajete se Samsona, nebo prostě pokud máte tu Bloodlust, protože na těch mouchách si navýšíte damage. Po týhle mouše už bych měl mít červený slzy. Ne, tak ne. Tak ještě jeden nepřítel a budu mít červený slzy, určitě jo. Jo, vidíte to, luxus. Hele, dostali jsme Soul Heart, neboli modrý srdce. A Devil Room, který je Brimstone, a ten já zatraceně chci. I když budu mít jenom jedno modré srdce. Jo. Ten druhý item byl lítání a spektrální slzy. Taky to není špatný, ale dvě srdíčka bych za to asi nedal. A teď musím být jenom zatraceně opatrný. A to jakože hodně. Moc.
Doufám, že toho nebudu litovat, jo. Počkat, cože tam bylo? Jo, ta rozbuška, jakoby. Jo, další modrý srdce. Nádhera. Tu truhlu bych docela rád otevřel. A proč tady jsou tři zlatý truhly? Já mám jenom dva klíče. Já bych ty truhly docela dost rád otevřel. Však... Ježiš, tady je další zlatá truhla. Si děláte srandu. Ah. Však nejsem si jist, zdali se to vyplatí, okej. Okay. No tamhle jsme získali jeden klíč. Já bych ji neměl, já bych měl spíš otevřít ty ostatní truhly, ke kterým nepotřebuji použít bombu. Jo, takže tuhle. No, super peníze, tak to jsem zrovna nechtěl. Tohle je obyčejná truhla. A tak proč ne? A můžem skoro do obchodu. OK, jdeme do obchodu. Sice už mám jeden klíč. Ale co na plat? No, je tady aspoň to srdce a ten klíč si koupím. Ale slevu nechci. Taky jsem nenašel tajnou místnost. To jsem měl udělat možná dřív, než jsem šel do obchodu, ale tady jsou tady tak, řekl bych, tři možné lokace. Tady by mohla být nade mnou, anebo pod tou item room. A já to kašlu, jdu s jedním klíčem pryč. No dobře, mám čtyři bomby, tak... Tady to tipnu. Jestli tam bude hodně peněz, tak budu smutnej. Dobrý, není tam, takže jdu pryč. Neřeším to. Takže... Pokud by v té tajné místnosti bylo hodně peněz, že tak já bych si koupil slevu a pak bych si koupil teprve tam ty dva ostatní itemy, který jsem si vzal, srdce a klíč, a ušetřil bych na tom. OK, tady máme buď knihovnu, anebo... obchod. To nejde poznat, protože máme Curse of the Darkness, nebo tak nějak se jmenovalo to prokletí. Prostě, že nevidíme mapu. A já zkusím tady jen tak položit random bombu, když mám nabitou. Abych zjistil, jestli tam je tajná nebo ne. Wow, ono mě to netrefilo, tak to jsem docela rád. Bosíno, jdeme na něj. Pestilence, ok, takže budeme mít Cube of Meat level 2. A tohle je nějaká šampionská verze, která pořád plive. A místo much spavnuje pavouky, no super. Tak jo. Myslím, že tajná místnost bude tady hlec. Ale zatím to zkoumat nebudu. Chci projít zbytek levelu. A případně počkat, až bude nabitá... bomba. A to použiju tady, protože tu je Tinted Rock. OK, klíč. Zadarmo. To se vyplatí. Jaj! Tahle místnost je ošklivá. Zase zlatá truhla. To je tak hrozně k ničemu, tohle ten trinket. Ale tak vezmu si ho, když žádnej jiný nemám. Hele, naváděný bomby. Ten trinket slouží k tomu, že pokud máte... Ani nevím, jestli to funguje s modrýma srdcema. Že prostě, když dropnete na půlku červeného srdce, tak to vyvolá na jednu místnost. Na jednu jedinou místnost.
Little Stevena. Nebo jak se jmenuje? Little Stevie. Jo, dobrý. Little Stevie. Stevie Wonder. 12 peněz do obchodu jsem mohl jít za jednu bombu, ale stejně bych tam asi nic nekoupil. Možná tak život. Srdce modrý, pokud by bylo. A klíč. Jsem na tom blbě s těma životama, nechci otvírat zlatý truhly v těchhle z těch místnostech, arénách. Prášek, jej! Bombsarky, prohodilo mi to bomby za klíče, to nevím, jestli chci nebo ne. Cože? Nahoře. Tohle je úžasný. Prostě si natáčíte najednou vám někdo přijde něco po vás chce. Well, whatever. Tohle je Envy. Takový otravný miniboss. Super, toho modrýho chci zabít jako posledního. Protože teď je šance, že z ní možná dostanu mouchu. A nebo taky ne. Alespoň teď vím, že v obchodě není greed. Protože miniboss na tomto patře byl. A do obchodu tím pádem... O, tohle je dobrý, tohle je dobrý. Do obchodu tím pádem půjdu mile rád, protože by tam mohlo být něco super a mě chybí už jenom jeden penízek na to, abych si tam něco pak mohl koupit. A to, co jsme našli v item room, bylo... Mitra? Já nevím, jak se jmenuje taková ta papežovská čapka, no to je jedno. Takhle. A jo, to dělá to, že máte o dost zvýšenou šanci na to, že místo červeného srdce dostanete modrý. Najdete teda jakože. Ježiš, ne, zrovna takovýho chuje tady toho najdu. Takovýho tohle bossa nemám rád, protože ten item, co dropuje, je takovej suks. Hlavně ten boss je dost otravný. A bych chtěl nějaký speed up. Já mám poison touch, že jo? Nebo ne? Já myslím, že jo. A nevím ani, jestli ho mám brát. Little chat. Tady z toho nic nechci. Protože by mě to taky zabilo. Ne, nezabilo. Neměl bych vůbec žádný život, já to nechci. Tady ten šašek dropuje... půlku červeného srdíčka každý dvě místnosti. Jenže, když si ho vezmu a potom náhodou najdu třeba relik, tak bych dostával červený srdce a modrý srdce jednou za 7 místností, a kdybych měl samotnou relik, tak jednou za 5 místností modrý srdce. Jenže když máte tady, když máte tyhle ty dropovací itemy, to je prostě jakože něko. Ty vole, já to... ani nevím, proč jsem se tak zasek. No to je jedno, chápete. Už to nebudu dopovídávat. Nejde mi prostě mluvit. Fuck off. A tady obchod. Yay! Let's go to the shop. Tam pradá, je tady Hobbit. Yeah. No tak jako já si ho koupím, že jo? To by byla blbost, kdybych si ho nekoupil. Já chci najít tajnou místnost. Potřebuji víc peněz, abych měl ještě to modrý srdíčko. Hobbit dá to, že pokud tě něco trefí, tak mi to nabije půlku spacebar itemu. Jop. Takže s nějakýma itemama je to hodně moc dobrý. Ale s touhle bombou až tak jakože moc ne. Uuu!
tímhle trinketem máme větší šanci získat bomby. Já potřebuji ale peníze, takže já to odpálím. A počkat. Ty modrý srdce. Fuck this shit. Takovej tyjo poklad úplně jsem našel. Mazec. Hele, arkády. Tak já tam všechno odpálím. Jako úplně ten dátník. Další bomba. Já jsem zaplatil jeden penížek, za to bych sem vlezl. A dej tady, dobře, dostal jsem z toho modrý srdce, už teď to stálo za to. Další modrý srdce, prosím peníze. Ok, takže to modrý srdce, který je v obchodě, si bohužel nemohu koupit, jelikož na to nemám money. Jo, to je všechno asi, co jsem tady chtěl. Nic jiného už tady dělat nemůžu. Takže jde mi pryč. Počkat, tady jsou modrý srdíčka? Ne. Teda jsem chtěl říct červený, ale to je jedno. Tady jsou dvě peníze. Dva penízky. To by bylo k ničemu. Já se vezmu. Třeba se to bude hodit k něčemu. Já nespoléhám na to, že bych našel relik, ale je to taková sázka do loterie prostě. Oh. Vazole! To se nabíjí každou místnost. Dává to docela dost silný poison damage, ale musíte být blízko, jo? Takže si s tím prdnete a otrávíte nepřítele. Jinak ten fialový automat může dropovat karty, modrý srdce, anebo vám dávat rady v úvozovkách, protože jsou k ničemu, prostě na tom ztratíte peníze, když vám to dá nějakou radu. A nebo to může bouchnout a dát vám to křišťál nebo koulí. Yes, money. A ta křišťálová koule vám odhalí mapu, včetně kompasu, plus vám to dropne buď kartu nebo nějaký modrý nějakou kartu nebo modrý srdce. To řekl přesně opak to. Nějakou. Netrefli mě. Dobrý. 4 peníze, 1 modrý srdce za 1 klíč. Worth it. A na dalším potřeby snad neměl být greed. Bylo by super, kdybych dostal nějaký spacebar item, který je daleko lepší s habitem. Jo, vidíte to, jak jsem úplně skiller, jak jsem to všechno dodžnul. Já se bojím, že když tady dám tu velkou bombu, že to ten shooter zničí úplně. A to udělám. Jo, dobrý. Ovšemže. Close the door. Sakra, do podlohy doby mě něco trefilo. Ale výhoda toho, že mám teďka jenom ty modrý srdce, je, že nemůžu dostat red hard damage. Což znamená, že mě nic nemůže snížit šanci na Devil nebo Angel Room. A já už teda Angel Room dostat nemůžu, protože jsem vzal item od Diabla. Yes, finally. I'm alone again. Wow, já se jenom divím, že mě pořád nic netrefilo. A oni jsou ještě tři furt, úplně pomalu je zabijím, hrůza. Wow, tak to bylo hodně drsný tohle.
Mám nabitou bombu, já vím. Ok, půjdeme do téhle ctí arény. Otevřeme tuhle na tu druhlu. A dostaneme z toho modrý srdce. Spíš doufám, že mě ta truhla dá nějaký item, jakože třeba speed up nebo health up. Health up. Což by se velice hodilo. Avšak nestalo se tomu tak. Kde pak je boss? Tady? Nope. Oh shit! Ty vole. Počkat, je tam nějaká? Je tady něco? Já nevím, jestli mě to zradilo nebo ne, kdybych se tam napersoval úplně doprava. Nevím. Ale hrozně moc bych chtěl nějaký speed upgrade. Protože... Kolik je tam bomb? 2, 4, 5 bomb za jedno modré srdce. Já mám těch bomb 12, takže já na to kašlu. A do té curse room je lákavý jít, ale já to moc dělat nechci. Sakra, trafili mě. Parchanti! Oh shit, dvakrát. Tohle karta, to je první, kterou máme úplně za celou mapu. Hele, to je lítání! Ok, tak tam jdem. Jdeme tam. Dělej! No, dobré. Tak teďka tam vlezu, protože mě vstup nic nebude stát. Dostaneme dva prášky. Tahle nám promění bomby za klíče. A ten druhej? Neznám. Ok, to je dostřel. A zatím si nechám takhle toto. Ty klíče a bomby si zatím nechám a uvidím podle situace, jak to budu potřebovat přehodit. Ano. A nějak mě začal chrastit počítač. Nevím, co se děje. Ale nelíbí se mi ten zvuk. I'm scared. What is going on? Monster 2. Tak tohle bude úplně primitivní. Brimstone versus Brimstone. Who's better? You decide in the comments. To už bylo to jen tak. Já potřebuji vážně nějaký speed upgrade. Ne, on neměl skočit, vůbec neměl skákat. Teďka spavne mouchy a já ho potřebuji dostat do toho stádia, kdy jenom střílí lasery. Já mám vlastně naváděný bomby, teď jsem si uvědomil, tak to bylo jen tak. Die already, thank you. Oh, speed upgrade, děkuju. Ani nevíte, jak jsem rád, že mám speed upgrade. Haha. Klíč. Ok, ještě půjdu dělat jednu věc, než odtud odlezu. A to je, že odpálím ten automat. Fialovej. Já do něj nebudu dávat peníze. No možná jednu minci do něj hodím maximálně, ale to je všechno. Pokud ho to teda nerozbije. Nerozbilo. Ok, tady máš jednu minci. A dostal jsem radu, takže fuck off a die in hell. Ne! To jsem přesně nechtěl, aby se stalo. Jsem nechtěl právě ztratit ten klíč. Ok, další patrol. Deep Stew. Co nás tady čeká? 3 peníze zdarma. Ňam ňam. Thank you.
Tak neměl by tady být greed a není tady, takže chci modrý srdce a chci mapu. A případně bych si vzal i ten... Tak jako nebylo by špatný mít hodně klíčů, že jo, ale jak vlastně bomby mám díky tomu Space Barrightem, ale já očekávám pořád, že dostanu nějaký lepší. Jakože bych si ta přehodil, že jo, a byl bych v cajku. Vždyť já vím, že je tajná místnost tamhle, ty vole, tak proč jsem sem dával bombu? What the fuck? What the fuck? Hele! Health upgrade zdarma. Já nevím, jestli ho chci, ale... Ale jsou tady arkády, jo, takže jo, chci ho, takže je to všechno v pohodě, vyjde mi to, budu mít Polaroid a nesmrtelnost a ještě navíc nejde mič díky tomuhle tomu. Zemří ty červe, moučný červ, ty máš mouku? Hele, píp, pochcánek s dvouma zubama, toho nemám rád. Hlavně kvůli tomu, že má dva zuby. A vím, je to rasistický. OK, potřebujeme do... Sem. A za to budu dostávat vlastně charge. V obchodu už jsem byl. Je v obchodě ještě něco, co bych chtěl? Je tam klíč. A budu házet peníze sem. Doufám, že z toho něco dostanu. Emperor, to mě teleportuje k Sovi, a to by se docela dalo využít. Já bych chtěl teda ještě jeden teleport najít na tomhle patře, pokud možno. OK, bomby už nepotřebuju, tohle bude prozatím lepší. No vyda, tak ten klíč z obchodu už vůbec nechci. Bomby, klíče, jsem na tom fajn. Teďka jdeme najít item room. Taky se podíváme do tajné místnosti. Již nyní! Tak zatím se nabije polovina toho Space Barrightemu. Jen co dodělám tady ten, tuhle místnost. Vidíte? Tady nesmrtelnost. A to je hodně dobrý, to je hodně dobrý. No, takže to si vezmu. To mě použít rovnou. Takový místnosti prostě nepříjemný, kde... Ne! Tolik laserů! To bylo hnusný. Kamikaze, proč taková není to blbost, ale... Já to fakt nechci. Mám habit! Čemu by mě to bylo? Pojď, modrý srdce. Karta. Temperance. Dobře. Jenže já jaksi začínám přicházet o dost životů. Začínají mi docházet životy, to jsem chtěl říct. Ty vole, já vůbec... A nevím. Ne, já jsem si zrušil charge, do prdele. Potřebuji modrý životy. Prosím, dropněte aspoň červený srdíčko. Ne, bombu, ale, půlkam červenýho. Tak přece jenom bylo to kužitku zjít tady toho malýho červenýho chuje, který lítá za mnou. OK. Mám tady jinak pomarančový džusík. Again. Takže don't be jealous.
Dobře, takže nejprve tady spavneme dvě banky najednou. Použijem tady ten item. Vyděláme si, co nejvíc peněz to bude. Teď se zahrajeme jednou. Dvě najednou za jeden ten. No a teďka tady chvilku budem, dokud nezískáme nějak víc věcí. Ok, tohle 20 klíčů, 20 bom. Uvidíme ještě, co tady nadropuju. Případně si to pak podle toho prohodíme. Jajajajaja. Za ty životy bych se nezlobil, tady ty srdíčka. Proč to musí dávat pořád tu pitomou mouchu, jej, nemám rád. Je k ničemu. Ale na ten modrý automat kašlu, mě nebaví. A. Zdar. Ho, červený prášek. Ten už jsme měli. To je range upgrade, že jo? No, ten je k ničemu, ale tak vezmu si ho. Jelikož když máte brimstone, máte neomezený range. Hej, dá mi to už něco jiného než... Hele, skatole. Yes! Něco jiného než pitomí mouchy. Tady nejsou životy? Jsou! Super. Takže teďka máme... O, a tohle já nevím, jestli chci. OK. Teďka máme hodně moc možností. Ze všeho nejdřív... Tohle prášek nebudu používat, nechám si 7 klíčů a 19 bomb. Ne, nebylo by lepší to mít naopak? Asi jo. Jo. Tak. Uděláme to takhle, teďka si chci vzít hlavně tu kartu. Životy nechci. Tak. Ještě se podívám, co je v obchodě. Myslím, jestli tam bomba, tak si ji klidně vezmu. Na prčic. Nam, nam, nam. A teďka půjdeme zabít mámu. A doufám, že mě vůbec netrefí. Protože nechci používat toho poníka na boj. Tohle je taková čítovací pozice. Prostě tady vás téměř nic nemůže trefit. Až na tady ty chuje. Jestli mě ještě něco jednou trefí, tak budu hodně smutnej, ale já to použiju prostě. Uvidíme. Uvidíme, co dál. OK, health upgrade. Tady zatím nechám ležet. Určitě chci hlavně Polaroid. Teď se ten teleportujem. Nedostali jsme Devil Room. Což je špatně. OK, takže si pozbírám všechny tady ty blbosti. Tam ten prášek, který prohodí bomby za klíče na ten kašlu. A jo. Modrý srdce, modrý. OK, tohle je speed upgrade a health upgrade. Teď nebudu mít teda nesmrtelnost, pokaždý, když něco trefí. Já mám poison touch, jo? No všem, že mám poison touch. Takže to byla blbost. No nic, jdem dál. Doufám, že jsem na tom patře na nic nezapomněl. Tady na místnost, kde bude boss? Vpravo? Doufám, že jo. Takový Tears upgrade by taky nebyl na škodu, aby se rychleji snabil Brimstone. Myslím, že to na to má vliv.
modrý srdíčko, děkuju. A doufám, že tohle je dobrá cesta, správná cesta k Bosínovi. Ne! Už jsem začal couvat prostě a ten moment, kaštat na tom. Tady boss není! Sakra! OK, tak vlevo, v levém dolním rohu by mohl být. Prosím, ať je tam. Ježišmarja, já jsem fakt naběhnul do tamty střely. Je tady moc věcí, já se na to na všechno nedokážu soustředit. Co je tady? Zlatá jak truhla, nemám zájem. Kolik máš životů? Už moc ne. Tohle ta karta naspavnuje nějaký 6 bomb? Já nevím, proč říkám nějaký 6 bomb. Vážně nevím. Začíná mě to štvát. Tohle k ničemu? Ne, není to k ničemu. Není, to by mohlo být dost užitečný. Všechny věci u ďábla budou stát jenom jedno červené srdce. A já nesmím zapomenout, že tam mám Polaroid. Jasně, když tak... Tady není boss! On byl fakt celou dobu nejblíž. Je hajzl. Aspoň tady dostanu peníze a nestratím tady žádný životy. Žádný životy! Tady nestratím. Jasný, žádný životy jdou. Tak. Teď jsem bohatý, úplný milionář. A hlavně mám tady Polaroid. Polaroid mám tady, Polaroid. Tontororon, Polaroid. Jestli na to zapomenu, tak to bude hodně naprd. To budu plný noob. Noob uninstall. Já mám hrozně malej damage, jsem dostal jediný damage upgrade! Oh fuck you! Jsem byl neviditelný, viděli jste to, viděli jste to? Já jo. Zabít co nejvíc, zabít co nejvíc! A nevystřelit brimstone vůbec. Mám tam Polaroid, jasný? Mám tam Polaroid, nesmím na to zapomenout. Pásom pasti! A nebo ne. Polaroid. Je tam Polaroid. Já na to určitě zapomenu, už to vidím. Ne, máš životy, tohle to je v prdeli prostě úplně celý to. Jsme v záhubě. Nevím, ani jestli se to tak říká, to je jedno. I don't care. A hlavně mě teď nesmí trefit za červený životy, protože jinak budu mít malinkatou šanci na získání tý krásný devil room, z který bych mohl dostat nějaký item za jedno srdce. Já jsem ji vůbec nedostal. Fuck you. Tak jo, jdu si pro Polaroid. Teď už je mi Judas Tank úplně k ničemu. No ale kdybych dostal Jokera v katedrále nebo tak někdy, tak by to nebylo možná k ničemu, ale já na to kašlu, protože bych řekl, že se do katedrály ani nedostanu. Mám 3 životy a malý damage. Sice mám brimstone, ale malý damage. Dostal jsem jediný damage upgrade a ten vám nezvýší damage ani o jeden celý bod, je to myslím 0,3 nebo 0,5. Ten item jménem Meat. Meat. Maso. X. Hu. Boom 2. Tady jsou arkády. Tady je tajná místnost. Ne. Já se fakt nesoustředím na tu hru. What the fuck.
Je to tak easy, peasy, lemon, squeezy a víc peněz, víc. Jdem se podívat, co je tady. Troll bomba, tak čus. No, oh, určitě by mě něco trefilo. To bylo jen tak tak. Co je tohle za prášek? Co je tohle? Health up! Woohoo! Nějaký dobrý prášky. Nějaký dobrý prášky. To zas jsem co. A to je ten samej, no paráda. A teď by to chtělo ještě nějaký červený životy. A nebo modrý, já se na to vůbec zlobit nebudu. A možná by bylo lepší. A ty vole, to je tak složitý. Je tak těžký rozhodnutí. Nevím jestli, jo, tak stopro. To můžu double play, já to můžu víckrát. Mě to teďka vrátilo sice půlku, ale to jedno. A teď jsem přišel o... Ne, neber si to. Nebo jo, ber si to? Ne, nechci tam modrý srdce, teda červený, a to jedno. Nějaký život. To nebylo vůbec jako na škodu. A ne, já jsem si to vrátil. To je. Já potřebuji tak. Ne, já jsem to znova zmáčkal, já jsem takový retard. Mi to vrací pak to debilní to. Ty životy. Tak. A teď už to nebudu mačkat. Vezmu si tady poníka. Jsem tady ztratil akorát zbytečně ty krásný modrý srdce, který jsem tady získal. Na prčic. Vlastní vinou. A už mě to tady nebaví, takže nazdar. Hele, modrý život. A klíč. A půjdeme je doleva, protože to je kratší a určitě tam ten boss bude. Já to věřím. Triple kill, bitches. Give me that blue heart. Tak je to mnohem jednodušší. Ne! Mý životy, já je nechtěl sebrat. Debilní rtlče, vůbec jsem ho neměl brát. Jo, přesně tak, vůbec. Wow, nic mě netrefilo. Fuck you bitches, you noobs. You are so noob. Fucking brain, no brain. Ne, no brain, daj ten mozek. A tady ten boss není, fuck. A je tady truhla a v ní houba, kterou nechci. A chci tady to půl srdíčko. Čus? Ej. Ježiš, ne, on ho to zabije, toho zabije! Já jsem debil. Já chci mít tu půlku srdce, protože pak dostanu nesmrtelnost a to je mnohem lepší. Oh, nice. Jsem rád, že to neodemklo ten druhý zámek. Tenhle ten může dropnout takový pěkný item, který vám dá úplně všechny. Prostě vám to dá full heal. A dávám to taky health upgrade. Já jsem to naštěstí nedostal, protože jinak bych byl hrozným, měl bych strašný dilema, jestli si to vzít a nebo ne. A jdeme na mámu. Mami, jsem doma. Teda, respektive na mámino srdce. Oj, sick. What's up? What's up? Monstro. You are dead to me. See? You are so dead. Hele, karta. To je dobrý. Počkat. To znamená sobě peníze, OK. To je čap? Jo. Čapy, pane.
jsem teďka dostal docela dost modrých srdcí za poslední chvilku a jsem za to neskutečně rád. A to všechno jenom díky itemu Mitre. Okay. A teď půjdeme... Vezmu si tady tu kartu, abyste nebrečeli a půjdeme pryč. Do katedrály. Tímhle směrem je tajná místnost, takže je to lákavější. Prkneme se, co je v aréně. Zlatá truhla. Jau. Poison touch, poison touch! Tak. Co pak je tady? Item, item, item! Ale to je, tohle bychom mohli dostat Pretty Fly a tu bych já zatraceně chtěl. Aspoň dvě. No, minimálně dvě, no. Takže abych měl, no takhle, minimálně jednu, maximálně dvě. Abych měl tři orbitální věci, které kolem mě budou kroužit. Kdybych si nevzal ten Brimstone, tak už jsem dávno tak třikrát mrtvej, protože já jsem dostal jediný damage upgrade a to bylo to maso. No hurá, jedna a teď ještě jednu prosím, ještě prosím jednu. Hlavně nesmím omylem sebrat tady ty červený srdcota. Srdcota. Yes! A pryč odtud. Pojď. Give me blue... or not. Boss bude vpravo určitě. Úplně na konci vpravo. A já se sem stejně podívám. Ježišmarja, já se bojím vystřelit. Dobrý, teď už je to bezpečnější, už jich není tolik. Wow, ok, dobrý, a pryč odtud, pryč. Nestratil jsem tady žádný životy, za to jsem moc rád a teď jenom pryč. Za bosem. No, jen si pojďte ke mně, že jo. Dobrý. Vážně jsem s ním nechtěl bojovat a boss tam tím směrem nebyl, takže... jsem tam nestrácel žádný čas. Okej. Okay. Nazdar Izáku, já jsem Samson, budeme kamarádi. Já jsem použil kvéčko místo mezerníku, na to jedno. Tak teď použiju mezerník. Ok, druhá fáze. Tak rád, že mám obě ty mouchy a Cube of Meat.
Takže tři orbitální věci je prostě netrefujou mě ty sozitovy, to je paráda. No paráda, teď už nebude plivat slzy, když do něj střílim. Ale bude tady spawnovat tady ty malý hajzlíky. Dobrý. A už nestrať žádný životy, kámo. Ty vole. A jsme v čestě. Kdo by to byl řekl? Dobrý, co? Já z toho vůbec nic nechci. Jo, ten už ten nechci, ten je dobrý. Ale triple shot myslím, že není dobrý brát, když máte brimstone, takže na ten kašlu. A jo, jdem pryč. Jdi mi dál. Já mačkám kvěčko, když chci spacebar, do prdele, co to je za slozvyk? No, ještě jsem šlapl do té zelené sračky. Ne, triple lowky. Tak tohle je asi osudová místnost. Dobré, jeden je mrtvý. Je to mnohem jednodušší. Ty vole. Ne. Jsem to musel samozřejmě ke konci pokazit. Celou dobu bez toho, aniž by mě něco trefilo a pak prostě. Ne, tu máš ránu. Chytej. Já se spálím o posraný hovno, já jsem zapomněl, že tady jsou. OK, mezerník. Jeden je dead. A mám po nesmrtelnosti. Nepřibližuj se. Don't get any closer. Já tady umru! Do prdele. Na teď, nebyl to dobrý run. Uvidíme se někdy příště, do té doby se mějte hezky česky a zdarec.